Jak získat tento skin zdarma? Stačí si zaregistrovat Supercell ID, zmáčknout tady ty 3 čárky a tady někde dostanete, kliknete na toto a bude to po vás chtít takový kód, který dostanete tu. Dáte Supercell ID a tady budete mít ten kód. Já ho tu nemám, protože už Supercell ID mám. Jestli vám to pomohlo, dejte odběr.